Už více než rok jedná prostějovská radnice o podobě místního vlakového nádraží se správou železnic. Ve hře jsou tři varianty. Úplná demolice, prodej budov městu a částečná demolice, tedy zbourání budovy, v níž sídlí pošta, a zachování a rekonstrukce hlavní budovy. My jsme tu variantu zachování té hlavní budovy preferovali. To znamená, že by se ta hlavní budova spravila a tam samozřejmě potom pošta by se mohla přestěhovat do té spravené budovy, protože si myslím, že pošta tam patří na místní nádraží. Lidé se na to zvykli už historicky spoustu let. Takže tuto variantu my jsme preferovali od začátku. Dneska v minulých týdnech přišlo na světlo světa, se dostala ta vizualizace tedy té varianty úplného zbourání a postavení nové budovy. Bohužel došlo k nějaké informační chybě a my jsme o této variantě nebyli předem tedy vyrozuměni, takže jsme se k ní nemohli vyjádřit. No a samozřejmě vznikly už petice a zachování a tak dále. Já chci pouze říct, že my pořád preferujeme tu variantu zachování té hlavní budovy. A ta se nám jeví i z toho historického pohledu jako nejlepší variantou. No a tyto varianty mě ujistilo vedení správy železnic pořád na stole, všechny tři, takže budeme dále o tom jednat. Další termín schůzky s vedením správy železnic se uskuteční nejpozději do prázdnin.